Moji milí, přečteme si nejprve úryvek z nedělního evangelia. Ježíš řekl svým učedníkům toto podobenství. Jeden člověk se chystal na cesty, zavolal si své služebníky a svěřil jim svůj majetek. Jednomu dal 5 hřiven, druhému 2 a třetímu 1, každému podle jeho schopností. A odcestoval. Ten, který dostal 5 hřiven, hned šel, podnikavě jich využil a vyzískal 5 dalších. Stejně i ten, který dostal 2, vyzískal 2 další. Ale ten, který dostal 1, šel, vykopal v zemi jámu a peníze svého pána ukryl. Po delší době se pán těch služebníků vrátil a dal se s nimi do účtování. Přistoupil ten, který dostal 5 hřiven, přinesl sebou 5 dalších a řekl, pane, 5 hřiven si mi svěřil, hle, dalších 5 jsem vydělal. Pán mu řekl, správně, služebníku dobrý a věrný, málo si spravoval věrně, mnoho ti svěřím. Pojď se radovat se svým pánem. Přistoupil i ten, který dostal 2 hřivny a řekl, pane, 2 hřivny si mi svěřil, hle, další 2 jsem vydělal. Pán mu řekl, správně, služebníku dobrý a věrný, málo si spravoval věrně, mnoho ti svěřím. Pojď se radovat se svým pánem. Přistoupil pak i ten, který dostal 1 hřivnu a řekl, pane, vím, že jsi tvrdý člověk, sklízíš, kde jsi nesel a sbíráš, kde jsi nerosypal. Měl jsem strach a proto jsem tvou hřivnu ukryl v zemi. Tady máš, co ti patří. Pán mu odpověděl, služebníku špatný a líný, věděl jsi, že sklízím, kde jsem nesel a sbírám, kde jsem nerosypal. Měl si tedy moje peníze uložit u směnárníků a já bych si při návratu vyzvedl i s úrokem, co je moje. Vezměte mu tu hřivnu a dejte tomu, který má 10 hřiven. Neboť každému, kdo má, bude dáno a bude mít nadbytek. Kdo nemá, tomu bude vzato i to, co má. A tohoto služebníka, který není k ničemu, hoďte ven do temnot. Tam bude pláč a skřípění zubů. Moji milí, co si máme počít s tímto překvapivým evangeliem prokapitalistickým, s tou chválou odvážného, riskujícího investora? Hledejme ale spíš v tom textu to, co je jeho skutečným poselstvím, co je skryté v tom Ježíšově podobenství. Obsahuje nepochybně varování před leností a nevděčností v zacházení s božími dary. Každý z nás dostal podle míry, o níž moudře a svobodně, byť pro někoho z nás těžko pochopitelně, o té míře rozhodl Bůh sám, každému dal určitá obdarování, talenty, vlohy, nadání, vrozené schopnosti, ale i příležitosti a výzvy v podobě doby a životních okolností, do kterých jsme se narodili a v kterých jsme vyrůstali. Byla to boží volba, nikoliv naše. Byl to však zároveň také úkol pro nás. Úkol postupně odhalovat smysl naší životní situace. Naše víra, opakuji stále znova, má být inteligentní, to jest rozlišující, trpělivě hledající, nacházející a uskutečňující plán, který má Bůh s každým z nás. Tvrdit, že jsem vlastně žádné dary nedostal, není prv pokory, nýbrž lenosti a nevděčnosti. Každého Bůh obdaroval dostatečně právě pro ten úkol, který svěřil pouze jemu. Komu bylo mnoho dáno, o toho bude mnoho požadováno, říká písmo. Své talenty, boží vklady do našeho života nemáme zakopat a nechat ležet ladem. To bychom si zasloužili stejně tvrdá slova, jako ten líný a ničemný služebník z dnešního evangelia. Co nám bylo svěřeno, máme rozvíjet, ale dbát především na to, že jsme nedostali žádné dary proto, abychom se jimi pyšnili a vyvyšovali na druhé, nýbrž, abychom jimi druhým sloužili. Máme hledat a nacházet možnosti,
které nám Bůh dal. Stále nacházet a uskutečňovat způsoby, jakými máme tyto možnosti naplňovat a svá obdarování rozvíjet a kultivovat. Ale především máme stále hledat, nacházet a uskutečňovat způsoby, jak tím, co nám bylo svěřeno, pomáhat druhým. Podle tohoto kritéria budeme souzeni. Ale ještě jedna věc je v poselství dnešního evangelia velmi důležitá a neměli bychom ji přehlédnout. Co byl ten důvod, proč se ten nešťastný služebník zachoval jako ničema, jako služebník k ničemu? Byl to jeho falešný obraz toho, který mu část svého majetku svěřil. Ten služebník popravdě vyznává, že jedná ze strachu. Bál jsem se. Ten strach vyplýval z obrazu, který si udělal o svém pánu. Je to tvrdý člověk, kterého je třeba se bát. Za každým naším jednáním, postojem, životní orientací můžeme najít naše implicitně obsažené, skryté pojetí Boha. Na našem pojetí Boha, tom skutečném, obsaženém v našem jednání, nikoli v naší vědomé mysli a v našich slovech, lice záleží. Bohužel, u mnoha nás věřících existuje velký rozdíl mezi Bohem, kterého ústy vyznáváme, a tím skutečným Bohem, který utváří náš život. Když někteří křesťané zpytují před svátostí pokání své svědomí podle desatera, s prvním přikázáním jsou často brzo hotovi. Boha přece věří, na nejvíc někdy zapomenou se pomodlit nebo jít neděli do kostela. Ale to přikázání se týká něčeho jiného. Týká se našeho skutečného vztahu k Bohu. Jaká je naše vědomá a nevědomá představa Boha? Nebudeš mít jiného Boha přede mnou, místo mne, říká Hospodin. Jaký je ten Bůh, který řídí naše jednání? Je to přísný dohlížitel, před kterým máme strach? Pak je možné, že tento strach deformuje a ochromuje naše jednání, jako tomu bylo u toho ničemného služebníka z dnešního čtení. Kdybychom měli více času, mohli bychom se zamyslet také nad představami Boha, které mají nevěřící. Mnohokrát jsme si řekli, že mnoho nevěřících nepopírá Boha naší víry, nýbrž své vlastní představy o Bohu. A kromě těchto představ má každý nevěřící také svého aktivního Boha. Bůh je pro člověka to, co je pro něj to nejdůležitější, co skutečně hýbá jeho životem. Možná i pro mnoho těch, kteří se považují za nevěřící, je tím nejdůležitějším v životě láska. A pak o nich můžeme právě mluvit jako o anonymních křesťanech. Avšak mnozí z nás křesťanů jsou zase anonymními pohany, protože jejich skutečný Bůh, to, co řídí jejich život, jsou hodnoty patřící do materiálního světa, nikoliv na boží trůn. Může to být prosperita, kariéra, rodina, zdravíčko nebo nějaká křesťanská ideologie, nahrazující křesťanskou víru, včetně známých kulturních válek dneška. Mnohé boje proti nebezpečí migrantů, gejů, Istanbulské smlouvy nejsou projevem víry, nýbrž spíše náhražkou víry, záměnou víry za politickou ideologii. Kde je náš poklad, náš Bůh? Tam, kde je naše srdce. Kde je naše srdce? Čím žije? Tímto tázáním a hledáním najdeme svého Boha a můžeme se zamyslet, zda je to pravý Bůh, kterého Ježíš nazývá svým a naším Otcem. Hledejte Boha, pokud ho můžete najít, říká písmo. Hledejme Boha, který má v rukou kormidlo našeho života. Pokud je to falešný Bůh, bůžek, modla, produkt našich přání a našeho strachu, zažeňme ho od kormidla našeho života. Buďme stále otevření a připraveni
pro neustálý advent, pro příchod Boha, který k nám přichází skrze Krista, to znamená také skrze ty jeho nejmenší bratry a sestry, které nám posílá do života. Neboť skrze něho a s ním a v něm je všechna Boží čest a sláva po všechny věky věku. Amen. Sestry a bratři, volujeme k našemu svrchovanému Pánu a prosíme ho, Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, odkryť všechny bůžky z našeho života, z našeho vědomí a vidí tam ty pravý a jediný Bůh, zdroj lásky a milosrdenství. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny, kdo hledají Boha, aby ho našli v Kristu a v těch, které Kristus posílá do našich životů. Pane, smiluj se. Prosíme tě za spravedlivý mír všude po světě. Pane, smiluj se. Prosíme tě, abychom si vážili daru svobody, který jsme dostali 17. listopadu roku 89 a který máme stále hájit a rozvíjet. Pane, smiluj se. Prosíme tě za pokoj, lásku a porozumění ve všech rodinách. Pane, smiluj se. Prosíme tě za naše zemřelé. Pane, smiluj se. A toto a vše vložme do modlitby, kterou nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes. A odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky.